se připravte. Jdu. Jí. Tam má řasenku. Myslím, že to je řasenka, doufám. Trošku tréna. A nechci vypíhnout oči. Já ty oči radši zavřu. Zavřu. A už jenom ty víry. Počkej, takhle než se to máme. No prostě po řasách dole, když byla ne ze zhora. Ze zdola, do nás směrem nahoru. Tak je. Dobrý řas. Já jsem si tady škrábl, nejde to smít. Já jsem si škrábl. Trošku, ještě spodní řasy, ne? Omlouvám se ti. Pro boha. A mě se to tam lepí. Mě taky. Ty vidí mám. A máš to všude. Ježiši. Ty zaplácený celý čočky. Ne, to je jaká smetačka. Máš to na nose, ne, ty šmoulo. Já to mám na čočce. Musíme to umět, no. Trochu se to nepovedlo. Trochu? Ale už vypadá aspoň jako člověk. Kde, prosím tě, v kterým vesmíru takhle vypadá člověk? Můžeš to nenosit, když mluvím. No. No, myslím, že tak. Dolní, já myslím, že už mám hotový. Ne! Já to mám za raz. Už se radši dělat nebudem. Ještě něco? Rty. No, tam už mě nemůžeš nic vypíchnout, takže červená rtěnka. Co mu dala? To bude docela challenge, co? Ne, vytáčej ju tak, nechci, abys mě zlomil. Tak, jenom to. Značka asi není, víc. Maybelline. Maybelline. Možná je to Maybelline. Tak. Já to nechci. Je to k sobě. No. Tak se snažím. To se mi povedlo, počkej. Tady jsem si trošku. Je to sranda, no. Ale myslím, že dobrý, ne? No to nazvej. Už ne, to tady, počkej. Čistíme. Trochu čistoty. No. Já myslím, že dobrý, ne? Posuďte sami, dobrý, ne? Pusa. Aspoň ta pusa se povedla. Tam toho máš málo. To mám nějaký kočičí chlup. To není ode mě. Nedak máš nic v hlavu. No to je do středu. Dobrý. Tak teď se koupím. Teď to nemáš. Dobrý, ne? Já si myslím, že dobrý, jsem to zvládl. Tu pusu. A pak už nečeká. Jenom lesk na rty. Lesk na rty. Tam... A ten jde jenom trošku do středu. Tam už se fakt nedá nic pokazit. Jenom do středu rtu. Jsem tak jako naťukaj. Ne, úplně zasraný. Ten štěteček. Ano, že taky? A, obe. Tak. Už ty mě nezachráníš. Zachráním tady trochu to umáznu. Tak, tady. No, máš to pod bokem, co? Mám to všude. Nedá se to pod bokem někde, to, protože to je hrozný. Ne, tak, zdokumentujem tvoje dílo. Počkej. Ne, nejte, no, já jsem si mrtěnka. Jako se, a odměnu si zasloužím. Tak. Odměna je... A příště budu malovat já jeho. Ne! Tak to jestli bude malovat mě, tak to dopadne hrozně, to bude vypadat jako očkatej. Ale možná furt líp než já.
No ale posuďte, že jí to hrozně sluší, jako kdybych jí maloval každý den, tak jako tady to, podle předlohy je celkem dobrý. Tak práci nenajdu nikdy. No, tady to taky celkem myslím si, že ujde. A asi myslím, že jako tvář, jako obličej se namaloval pěkně, jako tady tváře, make-up, já myslím, že... Já vám to přiblížím, ať se taky toto zasmíjete. No moc se nezasmíjete. Vidíte, já si myslím, jako tady tato je pěkná, se mi povedla podle předlohy. Pusa, no ta pusa, no, taky dobrý. Řasy, tady ta se mi celkem povedla, tady to taky, ale ty spodní si nechtěla malovat, takže ne. Já bych taky přišla o oči, víš? Ale jako jinak zombie, dobrý, ne? Brains. A sladká měna. Tak jo, my doufáme, že se vám video líbilo, že teda se bude těšit třeba na další. Bude mě malovat, no tak na to se těším. Takže... A doufám, že ohodnotíte můj výtvor. Snažil jsem se, dal jsem do toho celé své srdce a doufám, že... Tohle... Doufám, že ohodnotíte... No tak, kdybych nemaloval srdcem, tak si maluju jak chci, tak bych dopadl, jak ti malíři prostě si maluju jak chtějí. Já bych prostě nějaký čáry, Picasso, to znáte, ne? Přece na počítači, malování, le Picasso. To víte, no tak, ohodnotěte můj výkon a uvidíme, příště budu malovaný já, tak to se nasměr. Tak jo, mějte se krásně, my se těšíme zase u dalšího videa, čau!